uživatelé, kteří se připojí ke kampani Get Online Week 2013, se budou moci otestovat, budou moci zjistit úroveň svých uživatelských znalostí z oblasti informačních technologií, protože na stránkách saferinternet.cz, případně getonline.cz, naleznou zajímavý test, jehož vyhodnocení proběhne okamžitě. Dobrý den, Národní centrum bezpečnějšího internetu se i v roce 2013 stalo partnerem společnosti EPMA při realizaci kampaně Get Online Week v České republice. A nyní zde máme jednu z návštěvnic našeho centra. Dobrý den. Dobrý den. Představte se nám, povězte nám něco o sobě. Jmenuji se Lenka, bydlím v Praze a moje záliby jsou kultura a mám ráda kepsy. A co vás přimělo účastnit se kampaně Get Online Week? Studovala jsem ekonomickou školu se zaměřením na internet a počítače používám i v práci, ale pouze jako běžný uživatel, to znamená psaní různých textů, excelové tabulky a tak. Lenko, jak jste se vlastně o kampani Get Online Week dozvěděla? Při brouzdání po internetu jsem našla tyto stránky a rozhodla jsem se, že si ověřím moje zkušenosti a znalosti počítače, tak jsem se rozhodla udělat e-skill test. A jak tedy test pro vás dopadl? No, k mému překvapení ne moc dobře. Čekala jsem, že počítače ovládám docela dobře, ale jak jsem zjistila, asi ne tak úplně dobře. Tak jsem se rozhodla, že se v budoucnu budu účastnit určitě nějakých kurzů na vzdělávání, na počítače a tak různě. Tak děkujeme za rozhovor, Lenko, a přejeme tak. hodně štěstí. Děkuju.